Halo? Dobrý Halo? den. Tady Mrázek u Sena, prosím vás, to je paní Alenka. Helejte se, já bych chtěl vás takovou prosbu, já potřebuji pomoc něčím. No, povídejte. Helejte se, já totiž vy žijete se svým přítelem, že? A s vaším psem, že? Prosím? Máte psa? Jo. A je to skotský teriér teda? No, ano. A on se ten váš pejšek jmenuje Brumla, co? Ne, ne, jmenuje se Bruno a pokračovat, co potřebujete? Helejte se, já totiž jsem se s vaším Brumlou potkal v parku, jo? Ano. A on tam nejdřív jako obstřík jeden smrk. Já jsem na něj koukal a tak nějak on se podíval na mě a jako slovo dalo slovo, ne? A prostě asi jsme si nějak padli do oka, jo? Já mám pocit, že jako mezi náma je trošku něco víc. Jako ne jako mezi náma dvěma, jako co sám teďka volám, ale mezi mnou a Brumlou. Co? Čili to vypadá, že jako já bych si ho chtěl vzít za ženu. Rozumíte? No. Čili chci se vás zeptat, jestli jako jsou nějak, jako jestli s tím rodina nějak souhlasí, anebo jestli chcete nějaký věno nebo něco? Tak vzhledem k tomu, že já vůbec nevím. Mně je to v podstatě úplně jedno. Můj pes je takový autonomní, on se jistě rozhodne sám. Vy ho necháváte jako... představit. Vy ho necháváte jako, aby měl vlastní úsudek, jo? Čili nezáleží na vašem nějakém posudku nebo takhle. Ne, ne, ne. Ale viděla jsem obrovský sloní tenis. Proč vy to říkáte? Já chci... No, tak když jsme u toho tématu. Hledajte si, vy jste pěkně uchylná rodina, víte co? Jo, jo. Víte co, nechte si toho svého psa, poněvadž Bůh ví, co bychom vyženili, nazdar. Jančíková? Dobrý den, u telefonu je Mrázek, Ústředna, hejte se, já scháním tmel. Jako na stavbu nebo na co? I na kolektiv jich potřeboval. Na co? Víte totiž, ono tady u nás na stavbě se trochu roztěkala parta a já bych jí chtěl stmelit. Doufám, že tam máte nějaký takový tmel na to. A jaký tmel ale? No ne tak, protože tady se pořád jako všichni hádají. Jo, furt to prostě, jsou tady nějaký problémy. A vy jste náš odběratel, ne? Já jsem to konzultoval s jedním odběratelem. No. Který od vás už jako ještě nikdy neodebíral. Neodebíral? Ne, ještě nikdy. No, tak to je až špatný. A jaký to je výrobek, jak se to jmenuje aspoň? Láska. Ten výrobek? Ten výrobek, no. Tak to neznám. To neznáte? Vůbec to neprodávám. Ale to je třeba známý, jako to je... To je, já jsem si říkal, přece jenom to je věc, kterou jako znají všichni. Pod tímhle názvem ne. A pod jakým názvem to znáte? Já to neznám pod žádným názvem, já nevím, co myslíte přesně. Já myslím jako takový ty příjemný pocity, když cítíte, jako když se člověk do někoho zamiluje. To se mě děláte legrace, nemáte nějaký? Co? Přijdejíš, že to je láska, kocoure? Kočičko? Co? Víš, co to je láska, ne? To je budání, líbání. No to vím, co to je láska. Víš, co to je láska? No tak nazdár, tak to ti gratuluju. Jo, a s kým mluvím, prosím vás? Mluvíš s Mrázkem, zamilovaný profesor, ahoj. Prosím, Kukla. Dobrý den, tady je Mrázek u Sena. Prosím vás, vy likvidujete pozůstalosti? No, likvidujem. Likvidujete, jo? No. A proč se smějete? Proč se smějete? A kdo to volá? Mrázek. Odkáď? Já volám z Plzně. Jo, z Plzně, jo? Já tě mám z Plzně, ty bejku jeden. Vy znáte moje sexuální přednosti? No. A co děláš? Jako teď? Že máš teďka čas takhle volat. Tak dělám hovno, mám čas. Tak se u lidí volám takhle různě prostě, vytáčím, rozumíš, čísla, no a to, no prostě, no. A máš hodně práce? No, kde to? Kde to, jo. Hej, co je, ale s tou pozůstalostí, prosím tě, mě strejda mě odkázal nějaký věci a má to v Jugoslávii. No. Jo, ještě z doby, kdy si tam došel Vinetu Rudy Gentleman, je to prej na stříbrném jezeře někde. Jestli bys byl tak hodný, zel mi tam proto. Je už to ohodnocený, abych se mohl udělat cenu, viď, na ten přelost. No tak je to ohodnocený, tam bylo asi 1000 kovbojů, všichni tam pochřípali. Jo, prdelky, to je různý s tebou.
Helejče, ty si myslíš, že já jsem nějaký tvůj známý, viď? No ne, určitě jste, no. Nejsem. Já jsem tvé stáří. Nazdar, šípni. Že to prosím. Dobrý den, tady je Mrázek u Sena. Prosím vás, to jsou Hajdinovi? Ano. Helejte se, já potřebuji ty kytky. Cože? Máte doma kytky? Ne. Ani jednu? Ne. Vůbec žádný rostliny? Ne. A máte doma židle? Ne. Máte doma telefon? Taky ne. Taky ne, jo? A všeho voláte teďkonc? Jen tak, z okna. Z okna? No. Hledajte se, a voláte do lesa? Bo tam tu spíš jenom ozvěna. Ozvěna, jo? A co říká ozvěna? Jak je ti Rakousko? Ousko. No, je to. Helejte se, a vy nemáte kytku žádnou, jo? Ne. Nebaví vás kytky, jo? Ne. Helejte se, a baví vás dikobrazy? Ne. Taky ne, a jsou třeba piloti Formule 1? No, to ani nevím, co je. To jsou hrušky, to je druh hrušek. No. Helejte se, tahle diskuze je o ničem, dejte mi stadio. Prosím. Hele, tohle jsi vzal, jo? No, to máš super. Hele, ty Mrázku, nebo jak se jmenuješ? Mrázek. Tak jdi do háje. A já tam jsem byl právě. A přeji si studenou vodu. Kam? Hlavu. Helejte se. A nebo let. Já mám pík potřeba, abyste jim přeje skytky. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Já jsem se chtěl zeptat, posloucháte Evropu 2? No, tak trošku jo, ale moc neposloucháte. A neposloucháte ráno rádio? No, no posloucháme, pořád. Podívejte se, tohle to nesmíte říct. Víte proč? Nevím. Protože byste jinak nevyhrál. A víte, v čem byste nevyhrál? Nevím, pane. V soutěži byste nevyhrál. Chcete vyhrát soutěží? To samozřejmě. Výborně, podívejte se. Za malou chvíli vám zavolá pan Mareš. Ano. A položí vám prostě soutěžní otázku. Rozumím. Chcete znát odpověď? Chci znát odpověď? No odpověď. No tak to je trochu podle, ne? Podle, ale české. Ale české. No dobře, no tak zkusme. Pojďte se. Je to sobota, Luděk. Ano. Jo? Ano. Ale prosím vás. Ano. Ne, že to na mě řeknete, to by bylo podle. Takže Luděk sobota. Naschledanou, zavoláme za malou chvíličku. 15 minut tady, ano. Sekunda, prosím. Dobrý den, tady Leoš Marej, živý vysílání Evropy 2, kdo pak tam je? No, teď mluvíte tady z obsluhou skladu, no. My jsme tady ve finále soutěže Poznej samu sebe, ale já slyším, že vy jste muž. Ježíš, bohužel, tak to vám asi vadí. Ne, nevadí, tak... Dobře, posloucháte Evropu 2? Posloucháme sem tam, no. Sem tam, jo. A znáte tuhle soutěž? No ano. Asi dobře, že jo? Hoď se jedna, pane. Je to jednoduchý, my vám tady předvedeme takovou malou ukázku a musíte poznat jednoho známého herce. Aha, no možná, že to nebude problém, uvidíme. Nebude, myslíte, jo? No tak říkám možná. Vy znáte se v tom hodně. Trošku, jo. Znáte české herce. Ano, ano. Dobře, tak pojďme na ukázku. 1-1 zkouška mikrofonu, he, he, he. No sobota, Luděk, ne? To he, he, he. Moment, co pak takhle mluví sobota? No tak, takový hlas, nesu přistupy, ale takový, no. Tak já bych vám tu ukázku dal ještě jednu jako celou, jo? Tak. Dobře, můžete. Je. No tak já myslím, že není pochyb. Jo, já jsem měl taky ještě, jak byl ještě se Šimkem, nějaké LPčka mám doma, takže... A to znáte tu scénku? No tak scénku, nevím, z které to je, on to dělá skoro všude. Tohle přesně mi říká, jo? No, takový ty, jo, je, no tak víte, je typický sobota, to mě... Jasně. Neodradíte, pane, už. Dobrý, tak jo, tak... Základní škola Jana Amos Komenského, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Dovolal jste se do zborovny, prosím vás? Ano, dovolal jste se do zborovny, co byste potřeboval? Helejte se, já mám u vás syna ve třetí třídě. Jako spousta jiných lidí, ale moje dítě stávkuje. Vaše dítě stávkuje, ano. A jak se jmenuje vaše dítě? Mrázek. Mrázek. Mrázek mladší, junior. Můžete mi říct taky paní učitelku, která ho učí, jinak vám s tím moc nepomůžu. Ten člověk se jmenuje... Vocasová, myslím. Jindřiška Vocasová. Pardon, paní Šeka Dvořáková, promiňte. No tak to je teda rozdíl. Já vám ji ale momentálně nemůžu zavolat, protože ona momentálně učí. Můžu jí teda něco vyřídit?
Já bych ji chtěl vyřídit, aby nestávkovala příště, poněvadž dává příklad mimo Parchantovi malýmu, který teďka taky stávkuje. Mám ho zavřenýho tady v koupelně a nechce vidět Dvořákovo a nikoho. Tak já co si mám teďko dělat? Mám mu snížit dávky potravy nebo co? Ježiši Mara, tak mu snad domluvíte, aby šel do školy pěkně ráno a nemusíte takhle až hrubě na něj, nebo? On vás viděl minulý týden, jak jste stávkovali, takže si z toho vzal samozřejmě příklad, že jo? No to je asi, to je sice pěkný, ale nebyli jsme jediná škola, která stávkovala a vy jako rodič a dospělý člověk snad pochopíte důvody, proč to bylo a proč to muselo být. To já sice chápu vaše důvody, že teď po mě chce junior, abych mu zvýšil kapesný. Kdo mu uřízl kapesný? Ne, nikdo mu neuřízl kapesný, dostává pořád 7000 měsíčů jako vždycky. A on chce 14, sečkonc. Jo, 14, dobře. Prosím, pane Mrázek, to si opravdu budete asi muset vyřešit doma sám, no, já vám protože, nepomůžu. No, nepomůžete, poněvadž já mu dám 14 papírů, jako, do toho teďka má, auto se mu koupí. Prosím, to mluví o svém synovi? Vydáváte synovi ve třetí třídě 14 000 korun? No zatím ne právě, ale od příštího měsíce by to chtěl. To víte, kluk je mladý, fandíme mu tak jako to, ale aby se mu děti jaký nesmály ve škole, že jo, někdo tam má jaký 30, víc, 30. Aby se mu děti nesmály, pro boha. Helejte se, ať okamžitě vyleze z té skříně, ať je na 8 hodinu ve škole, protože není možný, aby jsme tohle řešili po telefonu, takovej fracek, abyste mu zvedali 14 000 kapesního měsíčně, to vůbec není možný. Atelier Iveta. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Tady je Iveta. Ano. Dobrý den, prosím vás, já vám volám z kasáren, já bych potřeboval ušít nějaký ty uniformy. Ale my pánský nešijeme, to znamená, že nešijeme ani uniformy. No ale jako, podívejte se, já potřebuji dámský uniformy. A kolik by jich bylo? Podívejte se, jednalo by se asi tak o 1000 kusů. Do měsíce, jestli byste byli schopný. Když by se jednalo o společné zkoušky, tak... No to by se jednalo, to já je přivedu. Tak moment, já to hnedka spočítám. Tak maximálně... 3 do měsíce. Maximálně. Takže by tam byli ve třech jenom. Ano. A z jakýho to bude materiálu? Mě jde o to, aby je to moc nedřelo. Sukně sako, anebo sako kalhoty. No, vzhledem k tomu, že to je pro průzkumníky, takže bych chtěl sukní červenou a ještě je možný teda udělat sáčko a k tomu dovnitř vestičku. Jo. Mně se jedná o to, že průzkumníci se podávali po lese, aby je to moc jako nedráždilo, rozumíte, aby neměli nějaký opružený nohy potom. To se nemusíte bát, takový materiály se dneska už ani nevyrábí. Jo, to je v pořádku. Kdybyste na to hodná ještě, jaký teda máte barvy? Já bych potřeboval totiž něco křiklavýho, ono se jedná o nováčky, když se nám ztratí v lese, aby jsme našli. Já vám nemůžu vyjmenovat, jaký máme materiály. My máme polyamidy, polyestery, bavlny. My se jedná o to, když poletí vrtulníkem kluči, aby je našli. Rozumíte, v těch lesích. To znamená něco třeba do žlutá. Co tam máte žlutýho? To je různý taky. No, bojte takhle, se. Budete se divit, já si svým způsobem nedokážu představit, jaký konkrétně máte na mysli materiál, pokud myslí, protože jsem na vojně v životě nebyla. Ale no, pokud to je chyba, máte ale na mysli klasickou... To je chyba, že jste nebyla na vojně, to nemůže být pořádný chlap taky. Když jste nebyla na vojně, to si myslíte, že jste chlap? Umíte nějaký vojenský pozdrav? Ne. Ne jo? Ať jo, dělostřelci. Prosím? Dělostřelci minometí. Tak... Naschledanou minometí. Minometí ti, milomete. Řekni dělostřelci, nebo ti tam pošlu minometí. Vojsko Brno 126. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná. Helejte se, já vám volám z vojenského veteránského časopisu Odboj. No. Prosím vás, kam se teďka dovolal? Do kanceláře? Na Ústřednu. A je tam prosím vás velitel roty nebo někdo? Tady těžko velitel, kde koho potřebujete. A vy máte jakou hodnost, prosím vás? Já jsem občanský zaměstnanec, tady jste na vojenské ústředně, koho chcete, já vás překojím. Já bych potřeboval nějakou gumu. No jakou, tady jich máme hodně, 4000. Jednoho, přepojte mi nějakého vojáka. No ale kam? Předejte mi, kdo vám první padne pod ruku číslo, zmaškněte. Ale mě pak zmáčí, že jsem vás přepojila, já potřebuji... Dejte mi linku 205.
205, nevím, kdo má linku 205. Nezajímá, dejte mi linku 205. 205 neexistuje. Je to rozkaz! Linka 205 neexistuje. Dejte mi linku 25. 25 linku nemáme. Dejte linku 409. 409 taky nemáme. 1409. Můžete pokračovat, nemáme. Aké máte linky? Máme hodně linek, ale takový, jaký chcete, nemáme. Tož dáte mi nějakého toho zeleného hlavu, nebo se na to můžem vysrat? Zeleného hlavu, tady jich je hodně. Dajte mi nějakou zelenou hlavu, lebo uvidíte, co to já za stropím, za bordel. Až mi řeknete jméno té zelené hlavy, já vás přepojím. Novotný. Novotný? A jak dál? Tady jich bude víc. Jednoho z nich. Novotný, jednoho Petr, z nich. Petr. Myslíte, že zrovna jste se trefil do takového, který... Zkusil jsem to, uvidím teraz. No. A všichni mi ukážte, jestli máte tam Petra Novotného, nebo nemáte. Petra Novotného tady nemáme teda. Tož dajte mi Pavla. Pavla. No jasný. Novotného. Novotného. Pavlíka. Tak zkusíme, jestli tady nějaký bude. Novotného netrefil, další jméno. Novák. Novák. A jak dál? Já potřebuju vědět aspoň jméno. Takových českých jmen tady je Habakuk. Jara. Jara? Mám tady, já vás spojím. Jo, ale až z jara došel mi kredit. Nazdar. Kápě, dobrý den. Haló, tady je Mrázek u Sena. Prosím vás, to je noční klub? A koho chcete? Noční klub. No ano. Jste noční klub? Ano. Helejte se, já bych vám potřeboval poslat svého kluka. Ale na co? Já nevím teď, o čem mluvíte, prosím vás, pane. Já vám to vysvětlím, hejte se. Já mám prostě 17-letýho kluka a potřeboval bych ho prostě, rozumíte, trošku jako uvíst do světa dospělejch. On to ještě neměl. No a co neměl? No tak je panic. On je panic. Aha. A já jsem se chtěl zeptat, jestli jako je to u vás možný nějak změnit. Jo, aby nebyl panic. No. Jo, aha. Aha, on ještě neměl ženskou žádnou. Ještě ne. Jo. A on právě má svýho medvídka a tohle z toho a já bych potřeba to zmínit. No, tak, aha. No tak to, a my můžeme až od 18 let sem chodit. Až od 18 let, jo? Dřív to není možný. Ne. A nešlo by to udělat výjimku? Nejde výjimka. Když... To my nemůžeme udělat výjimku, prosím vás, nezlobte se. Ale manželka furt pere prostě radla po něm a to a jde do furt... Pere prostě radla manželka, aha. No, všechno je to, no jo, tak ať si ještě hraje rok, ať si ještě masturbuje jeden rok a pak ho sem pošlete, no. A co byste mu doporučil takhle, když teda nemůže jít k vám, tak kam byste ho poslal? Nějakou holku na ulici, ať chytne. Kohokoliv, jo? No, třeba na zastávce někoho? Třeba na zastávce, no. Nebo ve vlaku, nebo tak. Jo. No tak já vám děkuju za radu. Prosím, nashledanou. Čest práci. Nashledanou. No. Haló? No, haló. Prosím nás, to je pan Kloček? No. Tady je Mrázek u Střena, já jsem z výboru pro ochranu zvířat. Jo. Prosím vás, co máte jako vymyšlený program na Vánoce? Nevím ještě. A mě jde o to, já totiž bych potřeboval k vám uplacírovat od nás nějaký zvířátka. No, to asi nepůjde. No to není jako, že si můžete vybrat, to je prostě nový zákon a to je povinnost. Když jo. Jako zavoláme z výboru, tak si musíte říct, máme tady dvě krysy a dvě tarantule. Tak ty krysy. Krysy si vemete, jo? No, helejte se, co jako teda byste mohl nabídnout jako program pro krysy na Štědrý den a na Silvestra? No, určitě procházku nějakou. A kam byste šli? Do přírody. A co máte tam poblíž? Je tam nějaký bistro nebo něco, kde by se mohli občerstvit? To tam něco bude. Jo? No jo. Máte video doma? Mám. A co byste koupil, půjčil za filmy? Něco, co oni mají rádi Toma a Jerryho třeba, no, nebo... Jo, no, tak to jo. Jo, jestli byste to mohl... A Silvestr? Prosím? A co byste udělal na Silvestra, na Novej rok? No, to bych je vzal někam do nějakého bordelu. To je dobrý, no, protože to jsou jako dvě macatice, takže to by docela byly jako rádi holky. No. A ty tarantule byste nechtěl taky? No, možná, že jo, já jsem spal, víte, já se teď nemůžu nějak z toho vzpamatovat. Vy jste spinkál? No jo. A vy byste měl kde spát, jo, kdyby tam přibyli ty krysy? No, ježišmarja.
No, no, prosím vás, ráno nebudit moc. Jasně. Až tak na tu devátou a dřív ne. Mám bylo vyhajaný. Jo? No. Dobrý, tak nemáte kocoura? Nemám, kocoura nemám. Oni na to jsou hakliví, holky. Ne, nemám kocoura. Jo? Tak kocoura nazdar. Nazdar. A... Haló, Lenka. Dobrý den, tady je Mrázek u Sredna. Helejte se, já jsem četl váš inzerát v anonci. A chcete se nějak domluvit na něčem, nebo? Já jsem jenom vy jste taková ta šlapka, že jo? No šlapka nejsem, no tak poskytuju ty služby, tak to... Helejte se, já bych se s váma rád dohodnul, jako že byste šla dělat něco pořádného. No to... Co tím jako myslíte? To je... No jako že byste třeba šla dělat do samoobsluhy, jako prodavačku za 2,5. Proč bych to dělala? Já jsem si to vybrala svobodně, tuhle tu práci. A jako já to chápu, vyhovuje. Paninko, ale rozumíte, to je prostě prasárny a práce žádná pořádná. Za pár tisíc. A když nechcete dělat prodavačku, tak můžete dělat sestřičku v nemocnici. Tady koukám, že máte zkušenosti, prostě tady klinický vybavení máte. Hele, přijdeš dědo nebo ne? No já vás přijím předělat, slečno. Ale já jsem vám už jasně řekla, že nemám zájem o jinou práci. Já prostě nechci dělat žádnou zdravotní sestřičku nebo prodavačku nebo no, co. No a navíc jste tady ze severomoravského kraje, jak tady zkusím. Ale přijď si radši zapíšat a nekecej. Haló? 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 Dobrý den, prosím vás, tady je Mrázek, ústředná. Můžu mluvit s DJem Standou, prosím vás? Jo, jo. Vy jste DJ, jo? Jo, jo. Helejte se, my bychom vás potřebovali na víkend, děláte takhle s vystoupení živý a tohle? No, snažím se. Helejte se, my bychom vás potřebovali mít v mateřské školce u nás v okrese. Ježišmarja. V Hradci. Kde se to bude? V Hradci. V Hradci jaký? V Hradci Králové. Pro dětičky, jo, diskotéka. V mateřské školce v Hradci Královým tenhle ten víkend v 8 hodin večer začátek. To je pozdní představení pro takový ty starší děti z mateřský. Mezi těma 4 a 6 lety. No, a jak byste si to představovali? Že byste udělali, co hrajete za muziku, prosím vás? No tak nějak všechno. A co hlavně? Hlavně, že se kouří hlavně. Helejte se, tohle je seriózní věc a to je pro malé děti. A od koho jste dostal kontakt? Já jsem dostal kontakt od našeho manažera. On včera ležel u nás před barákem, totálně zhulenej. To je mu podobný. A on se bál před mateřskou školkou, jo? Ne, on se bál u nás před barákem, před agenturou. Aha. Hejte se, já máte Maxim Turbulence, že oni tam mají děti hrozně rádi. No, ale to vůbec nemám. Co to je? No to je nejoblíbenější skupina dětská. Vůbec nemám takový dat píčoviny. Což? Vy nemáte takovouhle hezkou muziku kvalitní? Jste nějaký uchylák, ne? No co, to je nejoblíbenější dětská kapela, příteli, to jste DJ, už to nevíte. No ale já hraju černou muziku, house a takovýhle věci, myslíte, že se to bude líbit? No jako černá muzika, jedině když by to byl třeba Karel Černoch nebo takhle. Vy jste stejně vyhulený jako váš manažer, víte to? No tak to je konec, ty jsi vyřízený. Hele, ty jsi syn Boba Marleyho, víť? No tak, ty jsi fakt v totálu. Ano? Dobrý den, tady je Brázek ústředná, to je Tonda? Ano. Helejte se, já jsem mluvil teďka s Haničkou vaší. A no. Potřebuji se s váma domluvit jako co dál teda, protože my jsme byli včera na kávě. No. No. A i ona prostě je s váma trošku nespokojená, Toničku. Počkejte, vy jste byl s mojí Haničkou na kávě, jo? Včera, no, jak právě, jak jste potom na ní řval, že přišla pozdě, tak to právě bylo proto, že jsme řešili vás. A já vás znám? My se neznáme, my jsme se s Haničkou seznámili právě už je to asi půl roku. A je fakt, že od té doby se trošku psychicky zvedla, ale teď jsme si řekli, že musíme ještě teda jako opravdu zamezit tomu, aby prostě měla nervy. Jo, čili já bych se s vámi Toničku potřeboval nějak domluvit. Ono totiž je to takový choulostivý téma, že jak vám to v tom sexu nejde. Cože?
Jo, tak já právě jsem, jako jsme se domluvili teda, že se dáme jako tak nějak jako trojčička dohromady a že to trošku oživíme. Počkejte, vy si to oživíme. Trošku, ne asi. Vy jste proti oživení, jo, nebo co? Já tomu nerozumím trošku, jako prostě fakt to nechápu. Počkejte, co vy máte proti oživení, jako když vám to jedině prospěje? No já myslím, že vám možná prospěje, jako když přijdete někam za mnou a povíme si to z oka do oka. Vy máte jenom jedno oko, jo? Vy jste kyklop, jo? Ne, já nejsem kyklop, ale vy budete kyklop, až se potkáme. A poznáme se takhle v tom davu, jakou máte barvu oka? Těším se na viděnou, nazdár. Hrdina, prosím, výzkum. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředná, pracovní úřad. Pane hrdino, já bych... Prosím, já pro vás... vydržte vteřinku. Jiřinko, nechte mě, já tady mám, prosím vás, teďka telefon. Jo, děkuju. Přijďte tak za tři hodinky. Ano, už vás poslouchám, prosím. Pane hrdino, já mám tady pro vás nabídku práce. A... voláte mě, určitě? Pane hrdino, prosím vás, no. Máme tady sázení stromků, je to sezónní záležitost, 14 dní. Prosím. Jestli by se vám to hodilo, pak vám najdeme něco no. Stálejšího. Já vůbec nerozumím, kdo volá? Pojďte se, my tady máme hlášku, že potřebujete práci. Ne, prosím vás, já ne, ale voláte mi zrovna do zaměstnání. A čím děláte, prosím vás? No já prosím, jak čím dělám? No co je vaše prostě pracovní nástroj? Čím děláte? Prosím vás, no tak já pracuju především hlavou, že jo? No, pane hrdino, tak pojďme zkusit zapojit taky nějakou jinou část těla, třeba ruce. No. A nebo tady mám taky nabídku. Prosím vás, já vám vůbec nerozumím, vůbec to nechápu. Můžete? Řekněte mě, z jakého postu, kdo vám dal na mě spojení. Pojďte se, já volám tady z postu a telefonní ho teda, a nebo můžete taky čistit hasičům hadice. Já jsem ale spokojený tady, já mám práce na hlavu. Máte řidičák? Mám řidiča, no, ale prosím vás, řekněte mě... Máme tady multikáru jednu pro vás. Prosím vás, kdybyste to vzal, prosím vás, přijďte si pro ní zítra. Já tady mám práce dost, já nechci nic takového dělat. Budete muset vozit tu hlínu tady na stavbu. Nechci, já jsem tady zaměstnaný výzkum, čeká nepolvodič, já jsem tady vedoucí. Tady mám jasně napsáno, že tady nic neděláte. Žádný zaměstnání nepotřebuju. Podívejte se, já tady mám napsáno, že nic neděláte, tady pan hrdina nic nedělá, tak vám tady chci nabídnout něco. Prosím vás, já tady teď momentálně třeba dělám výtah z ranního tisku. No, tak to byste mohl opravovat výtahy, to by šlo, ne, když děláte výtah. Prosím vás. Prosím. Haló? No prosím. Prosím vás, to je psychiatrický centrum? Ano. Helejte se, tady je Mrázek, Ústředná. Prosím vás, je tam někdo, kdo má ještě službu? Jo. Jo, helejte se, já bych potřeboval uvolnit. Co? No já mám přetlak v sobě, já bych potřeboval uvolnit, hrozně. No já vám těžko poradím, když tomu nerozumím. Můžu vám říct, o co mi jde, nebo? A víte, že jste mě zbudil? Já jsem vás budil? No to víte, že jo. A jak to, že spíte ve službě? Já nejsem ve službě. Ve službě, ne ve službě. Já nejsem ve službě. Vy jste mimo službu? Ano. Já už jsem doma. Jo, vy jste doma? No. A vy nejste ve službě, jo? Ne. Sparta vyhrála! Děkuju vám, jste fakt dobrá. Hned se cítím líp. Je to mnohem lepší, díky. Jste fakt dobrá psycholožka. Jak vy to děláte? Evropa 2.